jste toho už prodali. Poslední vajíčko mi zbývá. Taky. To bude něco. Manžel bude šťastný. Taky. Já mu asi koupím novou knížku. A já čepici. Co já mu pořídit? Nevím. Kus rukavice. Rukavice? Teď na velikonocí. Zima za chvíli už bude. Je jaro. No a čas letí rychle. Možná bych mu mohla koupit nový rádio. On furt něco poslouchá. To doma nezní nic jiného. Ten muž se nechce dělat. Ale vůbec. Smrdí mi tam furt. No tak kdyby se poslala k nám, tak ten je ve vaně každý den minimálně třikrát. Jak to děláš? No tak ten muž se rád koupe. A ten můj rád jí. Krasnici, si vyměňte za kordel piva. V tom vedro přijde k chotě. Chvíle nás osvěží. To je nápad, už mám pěknou žízeň. Připijme si na hezké velikonoce. A taky na zdraví. A na náš dobrý obchod. Máme vyprodáno. Hotovo. Práce je za námi. A to ještě není ani poledne. Kolik ti to letos hodilo? Osm penízků. Mě taky. A co by Báro? Osm, to je náhoda. Vždyť jsme sestry. Pivo je jako křen. Vodné v tomhle parnu. Tak horké velikonoce jsem ještě nezažila. Jak ten můj sfukuje tu pěnu. Ani nás ti naši muži nenaučili pít pivo. Ten tvůj je stejně dobrý jako ti naši. A ti nestojí za nic. A nebo naopak. Ty jsou to bratři. A teď pojďme do hospody dát si něco dobrého. Jasně. Pořádně to tam roztočíme. Ty jsme sestry. Chutnalo? Moc. Pojďte k nám do hospody na další. Nám už padla. Tak ne? Ty se umějí bavit, co? S Tildou, Máňou a Bárou se člověk nenudí. Ty jsou taky ze všech mastí. Za to jejich manželé jsou z nedokrve. No jo, bratři Hubert, Vilém a Jan. Tři bratři a tři sestry. Ale docela to spolu plete. Žijí si podle svého. Ani ne moc chytře, ale zdaleka ne hloupě. Ale grace si užijí habadě. Naštěstí všichni lidé nejsou tak hloupí, aby chtěli být za každou cenu chytří. Lépe řečeno, dělat jak blázen a do úmoru jen proto, aby se člověk dopracoval zaslouženého odpočinku v pohodlí, to není chytré. Ovšem, nechtít mít pohodlí k odpočinku a nepracovat totiž vůbec, to rovněž není chytré. Ale být pořád jenom chytrý a chtít všechno vědět a mít všechno, to je vlastně hloupost. Největší hloupost je však chtít být hloupý. To je ovšem divná hloupost, protože vědět, co chtít, to je vůbec největší chytrost. Čili umění je už to, být či po svém. To je ono. Jak jste se u nás aspoň poměli? Nádherně! To nás těší. Tak si zaspíváme. Tak jo. Tři, čtyři. Není rumna, není rumna, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí vidně smutno, na to šáme se brečelo. Celou zimu mi můj muž pomáhal zubit krasice. A já mu chtěl koupit čepici. No co se stane? Říkám vám. Co by se jako mělo stát? Zázrak. A proč ne? Já si na chvíli natáhnu trávy. Nějak jsem po tom pivu zmožená. Jau! Na co jsem dolehla? Ukaž, co to máš? Jo! Prsten! A jak září? To bude pravé zlato. Nepochybně, nadpřirozené síly nám dávají náhradu za to, co jsme projedli a propili.
A jak si ho rozdělíme? No jak, na tři díly? Jak chceš rozdělit jeden prsten? Prodáme ho a peníze si rozdělíme. To ne. Ještě by si mysleli, že jsme ho okradli. Všichni nás znají a vědí, že nic nemáme. Řekneme, že se stal zázrak. Na zázraky už dneska nikdo nevěří. Přesto se dějí. Protože jsou lidi hloupí. Já mám nápad. Já taky. A já to řeknu za vás. Prsten připadne té z nás, která svého muže vypeče nejvtipnějším kouskem. Napadl nás to současně. Jsme přece sestry. Tak u koho začneme? Pojďte za mnou. Paša se nevozval. Víš který? No přesně ten, jak ho vyzval ten jeho bej, aby se vozval. Jinakže on se ozve. No a ten bej co, myslel, že se utopil. Víš který? Ježiši, no ten jak měl zapálit ten minaret. No tak ten se neutopil. Ten uhořel. No za to našli jinýho bej utopenýho. Akorát nevěděj, který z nich by to tenhle ten bej mohl být. No a u nás je všechno v pořádku. Něco ti je? Nic mi není. No něco ti je? Není. Vždyť to na to vyvidím. Tak co? Ty bys jen pořád seděl u nás, jo? Co je ve světě nového, to je tobě to hlavní. Ale že oko do duše srdce, teda okno do srdce. No tak víš, co chci říct, pomož mi. No jestli tě bolej oči, tak skočím k doktorovi pro borovou vodu. Nalekráce, to tě užije. Ale já jsem vážně nemocná. Sotva jsem došla domů. Utratila jsem 8 peněz, aby mi léčitel řekl, jak se té nemoci zbavím. Tak ho nemáňo, do postele a potit? A to právě ne. Jak tedy? Co tedy? Povídej, Máničko, Mařenko. Neříkej mi Máničko. Tak tedy Mařeno. Abys věděl, neřeknu ti nic. Kdybys to stejně pro mě neudělal. A já bych to nepřežila. Že ti huba neupadne. Víš dobře, že pro tebe všecko udělám. A rád, sakra. Vyklop to, nebo to z tebe vytřepu. Tak dobře, ale posaď se. No, víš, to nejde, to nemůžu po tobě chtít. Cokoliv, Mařenko, cokoliv. Tak tady léčitel řekl, že když si dáš vytrhnout zdravý zub. A já ho pak rozemelu v mléku a vypiju. Tak budu zdravá jako rybka. Ale to nemůžu po tobě chtít. To chápu, to je. Počkáme zítra.
možíš a možno, jo. Jsi tak zbrklý a nepočká. Já ti to neřekla do konce. To měl být přední zub. Hořejší pravá jedníčka. Ale když si toho nedělal dost, třeba to zafunguje, a nebo ne. Co s námi bude? Ale jestli nechceš, nikdo tě dotýt nemůže. No.
Někdo by ten svět měl opravdu spasit. A proč ne zrovna já? Najo. Jenomže jak mi ten duch svatý má najít? Choď s tohle svíčkou okolo domu a říkej. O běda, hříchu běda, o. To myslíš vážně? Jo. Máš dobře? O děda, hříchu děda. O běda, hříchu běda, o. A není tam děda? Ne, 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 běda, hříchu běda, o běda, hříchu běda, o běda, hříchu běda. To se ti tak povedlo, to je úžasné. A teď mám. Běž se přelíknout jinak. Tohle si rád jí dával, Liníku. Až mi to srdce trhá. No, tak co se stalo? Víš, že nevím. A byl u mě doktor? Nebylo zapotřebí. Prásklo to s tebou. Ještě si chtěl něco říct. Zmodral si. A byla jsem vdova. A nemluvili jsme ještě předtím o ničem? Jestli si máme koupit televizi nebo ledničku. Už vím, já jsem ti chtěl ještě říct, že tamhle pod jablodí máme zakopanou hromádku peněz. Tak bys to měla za něco utratit. Ale vykopej to v noci, jo? Prosím tě. Jeníku, ty jsi byl vždycky hodný. Děkuji ti. Budu mít pro tebe na pomníček. Pomník? Blbost! To tě nesmí ani napadnout. Prodej to tady. Vem peníze a odjet někam do lázní, do Mariánek nebo do Poděbra. Tam ještě s nějakým rekreantem uděláš parádu. Jeníku, ani pomyšlení. Tebe mi nikdo nenahradí. No, to jsi mi měla říkat dřív. Teď mrtvýho mě to zrovna nevytrhne. No, ale stejně děkuju. A kdy mám pohřeb? Já, aby nezmeškal. Jeníku, to už se tě netýká. Spíš na věky věku. Amen. Škoda. Hodná holka. Mohla s ní být ještě legrace. Vůbec. Však ještě bude. Jeníku, neboj.
svého manžela, že může být arcibiskupem. Máňa, vždyť si kvůli ní vytrhl dva zdravé zuby. Bára, Dilda, Máňa. Tak kdo vyhrál ten prsten? A kde ten prsten vůbec je? Nemáte ho. A vy? No, asi se ztratil. Co na tom? Hlavně, že byla sranda. To teda.